Druhý se tam trhá, víš. No. Cože tady mluvil někdo o erotice, jo? No. Tam si někdo trhá držku, asi pojedeme na chýru, na sešití, ne? Jo, maličko. Ty ses nepočural, ty. Chybí k tomu málo. To je chňape. Co je? To je. Co je? Máma tady No, hledá to- stůl sikej za 200. To mi to vzalo, ty blbej. A to seru hrsíky. Proč? Moje Hledej stůl, země ne? pila. Zán se ti u toho bude smát. Tak co ty to? Už si našla něco? A? Co? Jste se nasmáli, jo? Už si něco našla? No, tady toho je, ty vole. A líbí se ti Nevím něco? co. No zatím ne, teda. No, když tam To mají je- velký to je- výběr, tak nevím. No právě, že to vypadá všecko jak do hospy, ty vole. Dneska jebe jak svině. Tady z toho nic. No, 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 a dál. no nevím, no. Ne, teď jsem najela pěknou stránku, no. No. Hm. Hm. No, to je zase koženka, to je na tu. A co? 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 Koženka Co? je na piču, prej. Jo. A jaký s tím potřebujete? Já jsem zrovna teďko nejden odvést na půdu, ale Jo. nemám fotky. No, to je škoda. A to je dobré, já si dojedu do Lípy, tam se pojám k popelnici, to bude nejlepší někde. Ne, ale my máme takovej dřevěný s kovovým spodkem, s kovovýma nohama a můžete ho zvedat nahoru a dolů. Ono je na takovým pérku a pak si to utáhnete jako. Vím, že my jsme ho ale zaštrachali k bábě na půdu a už nevím, jestli se s ním budu chtít tahat, hledá, až budem bourat půdu. Ne, to je dobrý, to já si něco tady objevím. Kamarád prý odnes na půdu nějaký stůl po babě, povedal. Ale že se to mělo To není po bábě, to je náš normálně. Kdo to říkal, chňape? To není po bábě. Kňape. No. Kdo to říkal? Dexter. Ale my ruský věci nechcem. To je made in Čechoslovakia. No, made in Rusia. Rusy. Teda SSSR. Budeš čumět, až za chvilku Rusové vpadnou i do Česka, vole. A na tebe budu křičet, ať mluvíš rusky. To víš, že jo, ty špíno. Jak nebudeš mluvit rusky, vole, tak na tebe pošlu nějakýho, vole, tamhle. A? Ivanoviče, vole, a budeš skákat, jak já budu pískat. A? No nic, to si povíme za 30 let. A? No nic. A? Tvoje máma má pěkný hlas. A? Šukal bych. A? Co děláš, kosy? To bylo jenom proto, že mě sere. A?
Klasik, děláš si ze mě prdel? Naštěstí, že nevnímá. Ale tohle. Ty vole, já musím sundat sluchátka. No. Co? Nic? Ty krávo, no. Tak to ne, tohle. Vynavče. Ty vole, myslím, že to přijedeš. slyšela? No. Myslíš, že to slyšela? Nevím, jestli to slyšela. Ty to slyšela z toho? Dobrý, já jdu sundat ty sluchátka, jo, hele, Tohle prostě. ne. Mám to vnímá, mám tady teď našla stůl, vole, za 30 000. 30 000, jo. Tam bude, No, pro tam bude nějakých 16 30 lidí, 000, nebo vole. kolik, vole. Tam bude 3 000, vole. On se nechá to. No, Tak mi dám si vole. no, Pomoci, jasný. pomoci. A my tady budeme potřebovat, vole, Ale my to takhle dlouhý nepotřebujeme, stůl, ty vole, se na to akorát koukám, nesrně. No, tak se na to nekoukej. Za prdele, vyhodím tě oknem. Teraz s čumí po nových motorkách, ne, vole. A máma nemůže po nových No, skládat. nemůžeš. Truhly, vole, je, tam byly truhly. Byly tam rakve. Ty vole, na co koukáš? A drž tu hubu! nebo na jídelní stůl? Ale... Teď to jen mu dej pořádně do něj pecky jak svině. To víš, jo, já mu dám, co se do něj vejde, do sráče. To Já přesně. jsem zdržel hlasování, vole. To zaslouží, kdyby si dělal na nás tady drsej. Je, nás ten makruje se Ale kým. ty máš co říkat, ty mámě říkáš, vole, A ty ne, ty vole. po tátovi. To je jak lázeňská veverka.